Takže ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího dílu z hry League of Legends. Dnes hrajeme Leeho, hrajeme v džungli. Chci tam ještě omluvit, že jsem asi měsíc, možná víc, možná míň, jsem nenatáčel, lebo jsem nemal čas. Ano, nemal. Ale ty jsou prázdné, takže mám více času, to se vám budu věnovat víc. A jdeme do hry prostě. Jsme proti Jaxovi. Máme ho Mina a Leeho, takže to by to mohla být dobrá hra, že se mi vydaří. A tým to nebude fidit, nebo já. 30 sekund do zrození poskoku. Síla bez schopností. Podívám. Čeče, tenhle skin na to Tryndamera. Myslím, že ani neviděl nikdy. Horal, vole. Tiché kroky. Tři šafiky. Tak. Kde je mě zapotřebí? Jsme připraveni. Zrodili se poskoci. Uzeo ma pokres ceru neposto sahnte oda i gram sa morganom. Jo, stále mi ape. Ovládni sám sebe, ovládneš i protivníka. Poláci, Poláci tu jsou. Takže za 5 sekund je tu redka. Rebuff. Jejich tep se zrychuje. No já jsem to myslel, co děláte s námi. Prdě udeřit. Jsem zdupal. Děláme, co je třeba. Jdeme na tenhle gang. Pokud má jedničku. Ovládni sám sebe, ovládneš i protivníka. Tak. Rychle ještě top. No, můžeme to říct přes blue buffu. Nestrácej cený čas. Jej. Ty vole, já se no... Já jsem debil! Jednej bez váhání. To bys ani dělal ze mě srandu, fakt. Postarám se o to. První trojka krek. Pěkně. Kde no. Nepřítel byl zabit. Nevadí, já jsem tohle farmu. Neboj se. Hele. Easy. Děláme, co je třeba. Tak. Ty vole, bylo ochu. Ach jo. To tím to je dobré. Rozviň své smysly. Tak jdeme mít. Mít bot. Místo. Protože Katarina vyhrává, ale... Omlouvám se. Tryndamer zase takové
outplaya dostávám. To má tryhard. Rozvíň své smysly. Rychle. Najdi svůj vlastní střed. Neboj se. Podařilo se ti zabít nepřítele. Ako. Kde jen je zapotřebí? Ne, bot. Kurá, já jsem dobil. Ovládni sám sebe. Hele, hele, ona... Uuuuhu. Pěkný, pěkný debit back. Tu pohlídám. Slibuju. Děláme, co je třeba. Má to potřebu tu rutinu. Jednej bez váhání. Odpíkám své hříchy. Tak. Dám. Nestrácej cenný čas. Ale Jackie. Ovládni sám sebe, ovládni. Přeží. Najdi svůj vlad. Jaj, teď je musí sundat ale. Nemám manu. Běž po něm. Pěkně. Nepřítel byl zabit. Rozvíň své smysly. No, 8-2, to vypadá na dobro, na výhru. Hele. Kde je mě zapotřebí? Ten Ezreal, no. Se nemusel jenom říct předtím. Tiché kroky. Jenom mě nevyšlo ve ward combo. Takže jsem si to posral. Vždycky zapomenu na to kliknout, kurník. Tvrdě udeřit. Spojenec byl zabit. What the f... Nestrácej cenný čas. Postarám se o to. Jax? Děláme, co je třeba. Dám ho odplaydnout, pěkně. Odpikám své hříchy. Podařilo se ti zabít nepřítele. Nice. Ovládni sám sebe. Ovládneš i protivníka. No, nemůžu zabít, má full. Kde je mě zapotřebí? Yeah.
Dám ho. Nestrácím cenný čas. Pěkně. Nekompromisní. Spojenec byl zabit. Najdi svůj vlastní střed. Na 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 na. Já jsem to říkal, no. Ty na tři, vole. Rozvíň své smysly. Odpikám své ty vole, ten bod. Už tam jdu. Naše věž byla zničena. Tak. Tiché kroky. Děláme, co je třeba. Tak. Mi to vyjde, suprově. Dělej. Tak. Nestrácej cenný čas. Bacha. Pěkně. Jdeme top. Děláme, co je třeba. Musím si nějak rozmluvit, nevím, o čem mám mluvit. Se to někdo nedívá, tak to asi je. No. Ale bych vyběh si hajzlo. Musíme. Ano, kde je mě zapotřebí? Až tým zničil drah. Neboj se. Okej, no, se neposer. Nemá Redku, to znamená, že Redka může být. Tiché kroky. Ovládni sám sebe, ovládneš i protivníka. Tak, jdeme na ten bod. Jednej bez váhání. Musíme potočit více, než to je. To znamená, že musíme... Rozvíň své smysly. Zabít zvěra hlavně, no. Tiché kroky. To schovám. Oh shit. Ty on nemá ani trinka, ten debil. Ovládni sám sebe, ovládneš i protivníka. Co dá dělat, kolik to má HPček. Odpikám své hříchy. Už. Postarám se o to. Pěkně. Zničil věž. Hele, mít. Už jdu. Rozvíjí své smysly. Aj, vaj. Ježiš, mám kote. Jejich tep se zrychluje. Na, na, na.
Ale nepídujte toho na suše. Mačku, ej, chci maxovat rage. Jednej bez váhání. Head logic. Jejich tep se zrychluje. Nestrácí cenný čas. Nepřítel byl zabit. Pěkně. Kde je mě zapotřebí? Vyvolávač se odpojil. Tam to jo. Postarám se o to. Váš tým zničil věž. Ach jo. To vyjde krásně. Nepřítel byl zabit. Nepřítel je nekompromisní. Ne. Vyvolávač se znovu připojil. Hele, naskambekujte. Nepřátelský dvojzářez. Bože. Překaženo. Skambeci debilní. Ti vole. Můžu. Ty půjdeš teďka, ty hajzle. Ovládni sám sebe, ovládneš i protivník. Podařilo se ti zabít nepřítel. Najdi svůj vlastní střed. Kurde. Kde je mě zapotřebí? Vypadá to, že to dobrá hra, ale ještě je chvíli, že na chvíli ten nás to bude hajzl. Své smysly. Tak. Mohli bychom ho zkusit sama. Ne, to by se nedal. Tři versus pět. Děláme, co je třeba. Hele, hele, hele. Tiché kroky. Ty vole. No, na tom není. Nepřítel byl zabit. Je udeřit. Musíme někoho kopnout někam do kanky. Postarám se o to. Jo, tady je. Nestrácej cenný čas. Asi ne. Ale by mě taky neměl tam. Jednej bez váha. Pěkně. Odpikám své hříchy. Mazaný, mazaný. Rozvíjí své smysly. Vat. Kde je mě zapotřebí? Jo, report na mě. Váš tým zničil věž. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, zanechte like, popřípadě odběr.
A uvidíme se u další videí, takže zdušte, Morena!